Ahoj, vítáme vás u našich dojmů z rozšíření Mača ke hře Bílý hrad. Je to tak. Měli jsme možnost si to rozšíření konečně pořádně zahrát, protože, a teď musím dělat jedno velké přiznání, já jsem to rozšíření vydal, aniž bych si ho zahrál, protože prostě Bílý hrad je super a já jsem věřil Deviru, že to nepokazili, takže to bylo prostě insta vydání, že tohle se jako muselo. To bylo jako povinnost, tady nebylo o čem, takže byl tam takže se prostě jako stalo, že ačkoliv jsem se že jsem redigoval ty pravidla, tak jsem to rozšíření nehrál. My jsme samozřejmě ten vzorek fyzicky v té době ani jako neměli k dispozici. Takže takže jsme čekali až teďko na ten český vzorek, aby jsme si to konečně zahráli a mohli vám říct, jestli to byla nebo nebyla chyba. Naštěstí teda, jak se zdá, tak kluci z Deviru udělali dobrou práci, protože kluci a holky, ježišmarja, já teď dostanu úplně zlinčováno. Kluci a holky z Deviru udělali dobrou práci, protože Mača se podle nás povedla. Včera bylo první zahrání, na Tlamachati jsme to zkusili jako takovou závěrečnou tečku. A jo, za nás se to povedlo. Přinášíme nám tady teda úplně novou desku, úplně nový typ workru, úplně novou surovinu, kterou jsem teda hrozně komolil její skloňování v představení, takže tam omluvte zpětně, ale já jsem se omluval v průběhu toho videa. Každopádně tady vidíte teď všechny tak nějak karty, nebo část karet, které přijdou v rozšíření. Tady vidíte v místnostech, mám na levelu 1, no v prvním patře máme už nějaký vlastně prvky z rozšíření, tady na cvičištích jsem použil pouze ty destičky, které jsou z rozšíření a tak dále. Takže, co si o tom myslíme? Jak se ti s tím hrálo? Jak ti to přišlo? Mně se s tím hrálo jako skvěle. První kolo se jako přiznám, že mi to chvíli trvalo, než jsem se do toho dostal. Ale? Ale. To bylo proto, že si Bílej hrát hrál naposledy někdy. Před rokem, no. takže já jsem se ještě v souvislosti s tím musel trošku osvěžit ty základní pravidla. Ale tam jsem moc jako děr nenachytal za ten rok, takže v pohodě celkem jsem si to pamatoval. Jo. Ale chvilku mi to zabralo, než jsem si nějak promyslel ty první tahy a hlavně než jsem si prohlíd, co to vlastně nabízí. Že mně přijde základně, tohleto rozšíření přidává jakoby herní dobu a přidává jako herní hloubku za cenu nemoc pravidel navíc. Že mi přijde, že to, co by člověk jako po té pravidlové stránce měl vědět z toho rozšíření, tak to opravdu jako není moc. Že ono to, nevím, v 80% to rozšíření používá všechny známé ikonky a přidává to tam jako pár nových, ale není to moc. Což jsou vlastně, já nevím, třeba tady tyhle ty opony, který se vlastně vážou na ty karty z té čajové zahrady. Přidává to vlastně jakoby úplně tu novou hlavní akci a celý jeden tady řádek pro ní, přidává to tyhle ty bonusy a přidává to vlastně ty gejši, zelený kostky a tak. Mm-hmm. Ale vlastně těch symbolů, který přijdou navíc do té hry, tak je jako minimum. Je to minimum, no a používá to i vlastně symboly z původní hry, které se tam třeba nenacházely. A úplně můj milovaný je třeba tady to, že jo, černý svitek, to vůbec nebylo v původní hře a tohle, teď to tady je. A jediný, co mě na to mrzí, je, že to je na žetonku, který má z druhé strany ty krásné ryby. Jo, že nejde oboje. Nejde oboje, no, to mě trošku zamrzelo. Ale jinak, protože ryby jsou sem taky nový symbol, hrozně pěkné, jako vizuálně mi se moc líbí. To odkazuje právě na to jezírko, výhled na jezírko. A to je taky docela zajímavý to rozhodování tady v té zahradě, že jakmile tam nasadím tu svou gejšu, tak vlastně kterým směrem se chci vydat, ono asi z počátku si myslím, že stejně většina lidí se pojde koukat na jezírko, protože je to strašně jako zajímavá věc. No, je to podobné jako ty zahradnice, že vlastně, když na tom mostu zůstanou nějaký kostky, tak na konci hry znova jakoby vyhodnotíte ty lekníny na jezírku. Na konci tahu. Na konci toho kola. Nebo kola, jo. Kola. Úplně stejně jako u těch zahradníků a to mi přijde samozřejmě zajímavý. To je něco, co člověk jako nechce přijít a není to tak složitý tam tu gejšu dostat, no. Já třeba musím říct, mně se moc líbí, jak jdeš tou čajovou zahradou a dojdeš až do toho baráčku, tak mně se líbí, že oni zachovali to bodování, které měli původně na cvičištích a to je, že ty vlastně panáčci se skórujou podle toho, kde máš jako v jiný oblasti jiný workry. To mně přijde jako hezký, protože to je takový ještě víc jako provázaný mezi sebou a to je moc hezký rozhodnutí, no. Ještě s tím, že tam můžu mít ten dva, takže přesně jako dřív mě dodělal, že prostě kempoval tady a furt tam jako les, tak tady vy víte, že prostě do každý jako toho patra se vejde maximálně dva od vaší barvy. A zároveň ta cesta skrz tu čajovou zahradu je vlastně jako zajímavá,
že tam vlastně dostáváte ty záclony, myslím, že se tomu říká tady ty karty, tak ty mě přijdu skvělý. Vzhledem k těm, kvůli těm symbolům, co mají na druhé straně. Protože tady můžete získat fakt plejádu různých symbolů a jsou různý. A díky tomu i ta vaše lucerna bude výrazně jako jiná než v základu. Protože v základu většinou to pak končilo na tom, měli jste tam volavku, protože tu dostanete z pravidla na té úplně první kartě žlutý. A pak už většinou to byly mince anebo body. Jako sem tam se ještě dalo, myslím, nějak získat. Ale tady to, že tam budete mít najednou i ty suroviny, nebo mince třeba, to je fakt jako, nebo... Mince jsou tam standardní, ale se tam objevujou, no. Ale ty surky jsou super, jako to se mi hrozně líbilo, to, že to je... rozšíření podporuje mechanismus lucerny a to mě na tom přijde úplně možná. Jako výrazně to posílilo lucernu a tím spíš, jak se vlastně protáhne ta hra, v každém kole berete o jednu kostku navíc, to znamená o tři kostky se vám protáhne hra, tak zároveň tu lucernu dokážete jako nabustit mnohem víc. Takže to z té lucerny dělá poměrně jako důležitou věc. A celkově mi přijde, že tohle to umožňuje trošku víc hrát na nějakou jednu strategii podpořenou právě násobením těma gejšama. Předtím to bylo tak, že vlastně, nebo já jsem z toho měl vždycky dojem, že důležitý je ideálně dostat prostě všechny figurky všude. A teď mi přijde, že to úplně nutný jako není. Ani, no přemýšlím, jestli to jde, jako máte odtahy navíc, takže možná no, to asi jde. No mně chyběly, myslím, mě zbyly dvě figurky. Na celém bordu? Jo. To je krások, to je přísný, tak no. Za tu minulou hru, takže jo, myslím si, že to teoreticky jde tam dostat všechny. K tomu, to mě dostává k tomu, že tady máte vlastně ten čtvrtý řádek, kde mi přijde, že docela elegantně vyřešili ten bonus, který většinou dostáváte právě z nějaký té karty, kterou tam máte jako danou. Tak tady to vlastně nahradili tím žetonkem, který teda... Což je vlastně stejný žeton, který je tady ve výhledu na rybníček, nebo jak se to jmenuje? Jezírko. Na jezírko, ano. A to je vlastně hezký, jako přesně řádek furt funguje, dává suroviny, a pak na konci, když si teda zaplatím nějakou tu pečeť, tak si můžu udělat ještě něco navíc. Zpravidla tam je nějaká jako velká, jedna z těch hlavních akcí. Plus nějaký bonus malý. Jo. A tahle konstelace je vždycky stejná, ale liší se to v tom, co konkrétně tam máte. A v tom mi přijde, že vzniká ještě jako docela zajímavá asymetrie nebo variabilní setup pro každýho hráče, protože každý tam má něco trochu jiného a zároveň ho to trošku víc zaměřuje v tom, co mu dělají ty gejši takhle, když je aktivuje za tu zelenou kostku na tom svém boardu. Což je vlastně i hezký, že se mi líbí, že to dali vlastně do setupu, že každá ta kombinace u sebe má i ten modrý žetonek. Jo. Což mě, ty krásu, to je dobrý, to je super efekt. Ten jsi měl, ne? No, ne, já jsem měl, tyjo. Tenhle jsi měl, jo. Jo. Že jo, aktivuješ jo, nějaký z těch z těch silnějších bonusů na cvičišti. OK. Jo, vím, že jsem ho využil poměrně dostkrát na to, jak jsem se ze začátku nemyslel. Tak přišel mi dobrý. A co mi je při nejlepší na tom rozšíření je tohleto. Jo. Akorát jsme na konci zapisovali body do apky, tak jsme to nevyužili. A jo, vlastně. A ty bys stejně měl na nějakých, pro ně měl nějaký necelých 120. No. 120 necelých. Na první pokus jsem byl spokojený. No a my jsme byli přijetím toho. Samozřejmě i teď máme tady další promo, který jsou teda samozřejmě další díly kostiček a z druhé strany tam můžete potkat metličky, ano, to jsem měl říkat. Ale jsem nemusel používat to ošklivý slovo, co ti nejde. Není ošklivý, no, ne. Nějak nejde přes, neumím ho skloněvat, no. Dobře. Zároveň tady super na jezírku, že tady máte víc těch žetonů, to znamená vždycky tam bude trošku jiná jako kombinace. Krom toho tady bude vlastně i jiný tenhle ten žeton, přesně tak. Těch je spousta. A zároveň z druhé strany se vlastně dávají sem na tu čajovnu, takže je tam prostě hromada možností. A v tom mi přijde, že každá ta hra je jakoby výrazně jiná, nebo i ta čajovna a ten výhled na jezírko je prostě každou hru trochu jiný. Jakože vlastně ho chcete používat, nebo používáte ho na něco jiného, takže v tom mi to přijde taky hodně zajímavý. Mně se líbí, že už základní bílej hrad měl vlastně super, že tam variabilita toho setupu byla jako obrovská, jak přišly kostičky, jaký přišly karty a tak dále, v jakém pořadí jsme chodili. A tady se to ještě furt jako pokračují přesně v těch šlépějích, tady budou jiný destičky, tady budou chodit karty jinak. Tady se mi hrozně líbí, že jak můžeš přijít a aktivovat ten jeden z těch dvou řádků, to je prostě super. Zároveň, já nevím, ty to aktivuješ, pak si jednu z nich bereš? Ne, podle ne, toho. To bylo tady aktivuješ žlutou, to znamená ten silnější efekt, jeden z těch dvou, a pak si bereš jednu z těch dvou karet. Jasně. A tady aktivuješ tu tmavou, což je vlastně jakoby za pečeť ta jedna z těch hlavních akcí. Jo. A taky jako přesně jako super, tady budou ty destičky furt jako jiný.
jako povedlo se jim velice dobře navázat na to, co dali už v základu a přijde mi, že to přesto jako není komplexnější ta hra, že jako pravidlově. Jo, no to jo, ale jinak mi přijde, že je a vlastně docela o dost. Jo, o dost. No, nebo měl jsem ten pocit, jakože ten základní bílej hrad je poměrně přístupný, že je to podle mě takový jako lehčí střed. Nebo řekněme... Můžeme být na lehčí středu. Dejme tomu lehčí střed. A myslím si, že s tím rozšířením už je to takový jako těžší střed. No. Advanced jako, medium. Jo, jakože takových 3,5 z 5 to určitě bude jako tou komplexitou. Právě v tom, jak to člověk může prokombinovat a dobře zahrát. Jo. Což mi přijde, že měl ten bílej hrad už v základu a tady mi přijde, že to ještě jako graduje. Takže pokud vlastně chcete z bílýho hradu udělat trošičku ještě víc komplexnější věc, pokud si ještě víc chcete zapřemýšlet, mít možnosti, jak to ještě víc nakombit, jak to celý navzájem provázat a udělat to obří kombo, pomocí kterého dáte 4 workry na různá místa, tak tohle rozšíření je na to úplně perfektní. Budete mít teda hru za prvý delší, plány větší, ale budete tam mít víc hry jako takový. Jo, určitě se tady častěji podaří vytvořit přesně takový to kombo, kdy zahrajete prostě 3 hlavní akce, takže umístíte jakoby 3 figurky. To není až tak neobvyklý, když si to člověk dobře naplánuje a má na to všechno, co potřebuje, tak je to hrozně jako uspokojivý udělat takovýhle jako tak. Je to krása. A zároveň je možný udělat i víckrát za hru, takže to je jako hrozně fajn. A zároveň přijde mi, že je jako několik kategorií rozšíření. Jo. Jsou takový ty rozšíření, jakože přidávám to víc obsahu, jakože víc stejného. Víceméně vám to nějak nezesložití tu hru, jenom tam máte prostě nějaký nový kartičky a tak. Jasně. Pak jsou takový ty rozšíření, které vám toho přidají jako hromadu a přidají vám spoustu nových mechanik a prostě vám tu z té hry udělají jako novou, jinou, větší hru. Jasně, 2.0. Jo, přesně. A to si myslím, že je tohleto rozšíření. Takže podle mě to jakoby... Nebo já si to třeba pro sebe vnímám, že to není jako esenciální rozšíření, že už bych to bez toho nikdy nehrál. Jasně. Ale myslím si, že to je rozšíření, který z toho dělá jako další hru pro mě. Jasně. Jo, jakože prostě když to budu hrát bez rozšíření, je to ten klasický bílý hrad, jako znám. A pokud mám jako víc času a mám náladu si nad tím víc přemýšlet a chci si to jakože víc užít, ještě mít takový jako rozšířený, intenzivnější zážitek z bílýho hradu, tak si tam přidám to rozšíření. Zároveň si myslím, že to je něco, co bych třeba asi nehrál s někým, kdo třeba bílý hrad ještě nehrál. Jakože pro první hru mi přijde, že je to výrazně jako, je toho výrazně víc. Jo, asi. Že je dobrý mít tu zkušenost jako s tím základním bílým hradem, jako ošahat si tu hru a pak si tam přidat to rozšíření. To je vlastně zajímavá myšlenka. To mě nenapadlo vlastně zamyslet se nad tím, jestli bych to učil nováčky rovnou s tím nebo ne. Asi spíš ne. Na druhou stranu si myslím, že tím, že mají hráči víc tahů, tak to možná pro někoho, že to není najednou taková svízel občas, protože vím, že občas lidem právě víc, no. Nesedlo, že mají těch 9 tahů, tedy jich máte jako 12, takže možná by právě někomu víc vyhovalo, že má tu jako volnost nebo má jako víc k dispozici. Já osobně jsem si to třeba dal tak, že bílej hrad já ho často tahám jako třeba do kaváren, který mají trošku větší stoly a hraju to takový jako, prostě je to pro mě taková hra na cesty, je to euro, který si jako dám do batohu a jdu někam. A maču si spíš nechám jako na to domácí hraní, na větším stole, když mám ten prostor, můžu se roztáhnout a nebo samozřejmě, když chci tu už jako komplexnější verzi. Chci... Ale teda ve výsledku to o moc místa navíc nesežere, protože ty desky se nahradí, takže opravdu reálně co to zabírá, navíc je fakt jenom tady tenhle proužek. Jo, ale já jsem ze zkušeností... Ale je to větší jako v jiném smyslu. Já jsem měl vždycky bílý hrát tak jako na knop, jo, že vždycky, když jsem to setmul v kavárně, tak jsem byl takový, přesně ta hra na stolu byl jako... Takže tady vím, že by ti to rozšíření padalo prostě. Ne, a tady ty desky, že jsou po trošičku větší, já už jsem byl takhle rád, že jsem to dal. Takže přesně jako na to komplexnější domácí třeba hraní nebo nějakou chatu mača super, na tu přenosnou verzi si nechám základ. A to je právě super, že chci říct, že jako má pro mě smysl mít to rozšíření, protože to je jako další option, pro mě další možnost, jak tu hru hrát, jo, mít ty dvě verze té hry a v oboje si jako dokážu užít vždycky. No. Pro mě je to s tím rozšířením prostě jako druhá hra. Jako neřekl bych, že to je lepší. To jako pro mě to je lepší. Ale vlastně pro tebe to asi může být lepší. No. Pro mě to asi je lepší s tím rozšířením. Ale prostě bílej hrad je sám o sobě skvělý. Takže to je... Jo, jakože dokážu si představit, že tohle je lepší asi situačně. Že na to člověk musí mít čas a volnou mozkovou kapacitu a tak. Protože samozřejmě
na to zahrát to jako dobře s tím rozšířením, tak je to trošku víc rozmýšlení, přemýšlení než v tom základu. To je pravda, no. To je super příklad, já jsem třeba zahrál Bílý hrad v základu i někde tenkrát okolo jedný, kdy jsme byli už fakt unavený a stejně jsme ho byli schopni odehrát, myslím si, že s rozšířením bych to už nedal. To je spíš ta hra, kterou budu tak nějak uprostřed herního večera nebo s ní začnu a ke konci, když fakt budu chtít nějaký euro, tak jo, si spíš zahraješ uprostřed s rozšířením a na konci už bez ní. přesně tak. No, za mě asi takhle všechno. Nám se to líbí. Mně se to líbí hodně. Jakože fakt hodně. To jsem si hodně užil tu hru s tím. Takhle trošku vyznělo, jakože je to zbytečný. Bílej hrad sám o sobě je dobrý. Takže ano, Bílej hrad sám o sobě je skvělý a to rozšíření taky skvělý. Super, takže... Takže je na vás, jestli máte rádi Bílej hrad, jestli přesně tam jakoby cítíte to, že byste tu hru chtěli o trošku komplexnější a o trošku delší, abyste toho stihli víc, tak to je přesně to, co tohle rozšíření dělá. A pokud je na vás Bílej hrad už v základu jako až dost a víc se tím jako trápit nechcete, tak asi to rozšíření nepotřebujete. Asi ne, pokud teda nebyl pro vás problém to, že tam máte tak málo tahů. Pokud to byl ten hlavní problém pro vás, protože už jsem potkal takový lidi, kterým to jako jasně, ale vadí mi ta svízel. Tak tady bych řekl, máte těch tahů víc, tak dejte tomu aspoň šanci, zkuste si to a uvidíte. Myslím si, že by vás to, že by vám to ty ruce mohlo trošku víc rozvázat a budete mít víc volnosti a třeba už to konečně bude ta pohodová heavy eurovka, kterou chcete hrát. Pro ty, co to chtějí víc heavy, tak rozhodně tady jako z tohohle zklamaný nebudou. Takže za mě prostě skvělý rozšíření, skvělý. A ještě poslední, co dodám, nemusíte, všechno, co je v základu, stále platí, můžete to použít s výjimkou těch hráčských desek. Jinak všechno ostatní je kompletně v pohodě použitelný, i s rozšířením nemusíte nic vyhazovat. Ani ty desky nechceš vyhazovat, protože když budeš hrát bez rozšíření, tak budou chybět. Tak to by byla mača. Rozšíření Bílýmu hradu, můžete se těšit ještě letos? Ještě letos, no. Ještě letos, jo, to je možná taky důležitá věc, no. Protože už je vyrobený, teď se bude vyzvedávat, takže otázka, jaký vlak stihne, ale myslím si, že jako nějaká půlka prosince vypadá reálně. To mohlo stihnout ještě před Vánocem. Takže možná... To jako úplně jistý, ale jo. Zatím to vypadá, že pravděpodobně by se to mělo stihnout ještě před Vánocem. Možná někdo dostane i maču pod stromeček, byť to teda zatím není úplně jisté. Ale no, možná a jinak Bílej hrad jsme dotiskli, takže ten teď je skladem. Takže kdybyste si chtěli zatím natrénovat základní hru a ještě jste ji nehráli. Doporučuji. Tak to je taky možnost. No tak jo, děkujeme, že jste nás sledovali. Tohle bylo první dojmy k mače. Mače, rozšíření Bílýmu hradu, my se budeme těšit u dalšího videa, mějte se hezky a hrajte kvalitní hry. Ahoj. Ahoj.